My jsme dostali Richarda Vackého do vězení. Xixo is gone, it's her grave. My jsme dostali, byla to jenom naše práce, policie na tom vůbec nespolupracovala, vzali jsme zákon do svých rukou. Nikdo o tomhle tématu neinformoval před náma, peníze.cz ani E15, reálně celý, tohle je naše zásluha. A jednoho jediného člověka, kterého jsme nedostali z celého toho gangu, tak je Radovard Váverské, konkrétně Radovard Vávra, který ale krásně perlí na Twitteru. Radovard Vávra. Mupy merch, který nenaleznete nikde jinde na světě, teďka dáváme zdarma. Cože? Ten merch už jsme zaplatili. Vy musíte zaplatit akorát poštovný v ceně hodnoty produktu plus poštovný. Existuje reálná šance, že do jedné z těch deskovek dáme PlayStation 5. Ale ještě úplně nevíme, jak se nám bude chtít. K novýmu dropu zeptej se mě na můj pasivní příjem. Je tenhle ten motivační plakát a karta do naší deskovky. Už teďka na xixojo.cz. Mikýř.shop. Vyčurej se do bazénu. Omlouvám se za to, že jsem podcenil a nechápal, že už jsem tak slavný, že moje účinkování po boku někoho může tomu partnerovi v něčích očích dodat legitimitu. Bez ohledu na to, jaká je faktická povaha našeho vztahu a bez ohledu na to, jak otevřeně o tom informuji. Pěkný advent. Omluva, neomluva. A líbí se mi konkrétně tenhle ten mím, který je na tohle úplně skvělej. Žádným způsobem jsem se na společnosti Xixo nepodílel, o jejím vzniku jsem se dozvěděl z jejich reklamní kampaně, nikdy jsem jejich token nikomu nedoporučil. Jedna z mých firm chtěla v jejich prostřednictvím vydat náš token. Nedošlo k tomu. Nikdo si náš token nemohl koupit. Ale víte, co jste si mohli koupit a co si můžete koupit stále? Token Xix jde neustále nahoru. Čekali byste možná na jakýmkoliv akciovém trhu nebo na jakýkoliv burze, že možná s cenou tokenu Xix otřese to, že jeho zakladatel skončil ve vazbě a že je vyšetřovaný policií pro organizovaný zločin. Není tomu tak. Není tomu tak, dámy a pánové. Token Xix drží svoji hodnotu skálu pevně. Když tady dáme jeden týden, tak vidíte, že token Xix tady udělal takovouhle vlnovku a změnil se o žádná celá 1% nahoru, takže token Xix neustále roste, když tady dáme jeden měsíc, neustále roste, jeden rok, neustále roste. Já je hrozně chytrá, nebo já nevím, jo, je. A já jsem napsal tenhle ten lehkej prompt a napiš krátký scénář o zamilování Radovana Vávry a postavy jménem Richard Vacké. Uvidíme. Tada! Budoucnost je dnes! Radovan Vávra was known as the financial guru who had been featured on every podcast about economics and finance. He was intelligent, successful and had a passion for helping others make smart financial decisions. Richard Vacké was a successful fintech startupist who wanted nothing more than to provide luxurious life for his wife. But his focus on work and success left little room for love and romance. That all changed when Richard met Radovan. It was love at first sight for Richard, who was immediately drawn to Radovan's intelligence, charm and passion for helping others. Despite their differences in their profession and lifestyle, the two men connected on a deeper level and began to a passionate love affair. Still better love story than Twilight. Když už jsme u AI, jo, dokončíme ten scénář, ale v Číně existuje takovýhle krásný programek, který tvoří AI obrazy ve stylu anime. A řekněme, že se stal jeden takový přišlap. Vyzkoušel to pár afroadventurů. A řekněme, že tam úplně nemají nastavený to tak, aby to dělalo tmavou pokožku pleti. Každopádně se začaly objevovat kvůli tomu mýmy. Ve stylu tohohle z toho. A já nevím, jestli to je reálný, anebo není. A myslím si, že teda spíš není. OK. Ty vole, tak to vypadá, že dělá. Ne, není. Upsík dupsík. No nic, ale já jsem se nebyl jistý, jestli věřit tomu, že to z černochů dělá opice. Tenhle ten čínský AI. Ale potom jsem viděl jednu věc. Pak je tady ještě tohleto.
To si myslím, já nevím. Jo, jako je to možný, ale nevím. Ale potom jsem viděl tohle a v ten moment mi to zkazilo všechnu srandu a tohle si myslím, že reálně není možný. Tohle to vytvořil nějaký člověk. On ví, kdo to je. A tohle to prostě není možný, aby udělala AI, podle mě, jako... I když je to vtipný. Tenhle ten týpek měl prostě velice dobrou marketingovou kampaň, která byla dostatečně kontroverzní a dostatečně odlišná od čehokoliv jiného. Založil svůj štyk na tom, že jed syrový maso, syrový játra, začal si říkat Liver King. Vypadá takhle, vypadá úplně nesmyslně nařvaně, obrovský. Celou dobu říkal, že nebere steroidy, že je naturální, že jenom to, že budeš žrát syrový, kravý mozky a játra. Takže můžeš mít taky takovouhle postavu jako on a musíš žít jako předci naši. Jasně, vole, jasně, že seš totálně přesypaný, ty kretén, celou dobu. Ale teďka někdo vyšel najevo s tím, s celým shopping listem Liver Kinga, toho, co bere a toho, co si nakupuje. A že to po něm taky chtěl vlastně koupit. Takže Liver King udělal poslední věc, poslední možnou věc, kam ukročit, a to je omluvit se. I'm making this video to apologize. Because I'm embarrassed and ashamed. Because I lied. And I misled a lot. Mochrem byl, já nevím, co byl třeba v 60 podcastech, potkal miliardu lidí, ty vole, všem říkal, že nebere steroidy, zakopal se totálně jako do strašně hluboký díry, ze který už nebylo možný jako vystoupit, tak nevím, asi v tom musel pokračovat, ale ty vole. And I misled a lot of people. I've stated that this is a complicated as fuck topic, at least to me it is, because before social media, I was rich and anonymous, and after social media, I'm still rich, but no longer anonymous, and I never expected this kind of exposure in the public eye. It's been tricky as f*** to navigate. Well... Důležitý, jak je na tom je, jak je poučení z celého tohohle z toho případu Liver Kinga, tak samozřejmě to, že co uděláte, když jste fitness influencer a máte vysoký dosah, prodáváte suplementy, aby lidi mohli být takový, a co znamená, když nejste otevřený o tom, že tato forma není možná udělat na suplementech. Že jste trochu čů... Clearly I did it wrong. And I'm here now to set the record straight. Yes, I've done steroids. And yes, I'm on steroids, monitored and managed by a trained hormone clinician. Liver King, the public figure, was an experiment to spread the message, to bring awareness to the 4,000 people a day who kill themselves. The 80,000 people a day that try to kill themselves are people are hurting at record rates with depression, autoimmune, anxiety, infertility, low ambition in life. Tohle už říkal Markus Revolta, ty vole, před, já nevím, 3-4 rokama něco novýho, bro. Všichni mečomeni, ty vole, se snaží zachránit prostě týpky, který se zabíjejí, ty vole, všichni týpci, který ty vole posilou, který jsou velký, tak to dělají prostě pro ty týpky, který se zabíjejí, ne protože tam jsou ty vole vlastní finanční zájmy, ne protože mají 4 firmy na suplementy. Mě by zajímalo, jestli teďka tenhle ten frajer tak vrátí všechny klejmy o tom, že musíš žrát to, co žere on, abys měl takovouhle fyzičku, a jestli bude se nějak vyjadřovat jinak o svých suplementech a o vitamínech, který vyrábí a tak.